Jmenuji se Petr Ložek a v PVC vedu oddělení Technology Consultingu. U nás v Technology Consultingu pomáháme našim klientům s navrhováním a zaváděním změn. A co děláme konkrétně? Pomáháme našim klientům se zaváděním nových způsobů obsluhy klientů přátelským, multikanálovým způsobem za využití CRM a datové analytiky. Pomáháme našim klientům prověřovat nové způsoby podnikání prostřednictvím pilotování a prototypování. A pomáháme našim klientům zvyšovat vnitřní efektivitu jejich podnikání prostřednictvím automatizace procesů, zavádění robotizace a digitalizace dokumentů. Spolupracujeme s těmi nejvýznamnějšími zákazníky v oblasti bankovnictví, pojišťovnictví, automobilového průmyslu, výroby a energetiky. Zavádění moderních technologií je hlavní částí naší práce, ale to vždy provádíme v kontextu odpovídající změny organizace a procesů našich zákazníků.